Tak zdar! Závodák, Jacob, David, přítulka. A jsme v panenském Týnci. Ty vole, konečně. Po dlouhý době na závodech, jdem se odreagovat. Asi závody řešit nemusíme, ale... Tamhle se budeme kolotočovat. A bude to dobrý. Těším se. Takže pojďte si s náma užít tenhle ten víkend. Je to dobrý, těším se. Tak, jsme v Týnci. Už máme depo. Už nám to tady stojí. Už máme postavený depo. A za chviličku jdeme trénovat. Já už mám oblek. A jdem na to. Tak, nevím, jestli něco bude slyšet. Máme ze sebou první 4-5 jíst. Je to super, jezdíme starý gumy. Takže jsme ještě nezjistili, jak je rychlý to jet na semislikách. Je to blbý, budu muset řadit 2 a 3 nahoru, pak zase do dvojky, pak zase na trojku. Ale možná, když tam dáme ty 2 ještě zpět, takže to celý pojedu na 2, doufám. Takže prostě budeme jenom jezdit a uvidíme, jak to celý dopadne. Je to super, jsem hrozně rád, že jsme nakonec jeli, protože jsme zase nemuseli jet samozřejmě, protože finance, klasika. A teď jenom hlavně, co už nepokazí a můžeme dávat, tak budeme jezdit. Já jsem právě nebo
My máme už doježděno. Proč máme doježděno asi to složený stan? Protože jedeme domů. Ona tam asi není vidět, ale... Kámo, jaká převodovka? Co to máš, pusu? Co to máš? Jinak tomuhle tomu klukovi obrovsky děkujeme za tohle auto a za to, že jste udělal cestu s náma. Děkujeme ti moc ještě. Díky moc. Hele, a my jsme složili stany, protože se sem jde obrovská bouře. Víš, dědečku? Obrovská úplně taková. No, to uvidíme. A... Takže dneska už na to prdíme. Oni kluci ještě jezdí, ale my už na to prdíme. Už to tady stojí. Asi budeme ještě spařit nějaký sprinty. Nikdy jsem nesprintoval, tak jsem to chtěl zkusit. A takhle no, tyho, jde to sem. Já nevím, to tam asi je blbě vidět, ale hrozně se tam blejská. Dominikovi uletěl stan, ale drželi jsme ho statečně, ale stejně uletěl. Ale dobré je, že Dominik má auto pojištěný na kroupy. Prdíku, můžeš si připomenout dětský léta, pojď. Ale vzít káno, tak bude nechcelý letiště moc hráš domů. Asi jo. Ale je to takový, ty vole, studený teplý v zemi. Ach jo, ty vole. Tak. Co se tady stalo? Davide, co se tady stalo? Nic. Totálně nám to... Byli jsme odvátí větrom. Ne, my ne naštěstí. My jsme pohotově zareagovali a stany jsme složili. Takže my dobrý, ale všichni ostatní pěkně v helu. Všichni tady dávají dohromady stany, protože to ulítlo. Takže takhle dopadly všech stany. My jsme byli u Dominiky Kouby, ten taky. Kterých? No tady, kolik máš koní teď? No vím, 300. Teď, no počkej, tak když je mokro, tak... Všechny. Všechny, kámo. Máš tak 1000. No a bohužel... Bohužel ztráty. Bylo to brutál teda docela. Ale snad už to odešlo. No. Takže tak, i tohle to tomu patří a... Stany v prděli. Tak, dobré ráno. Máme sobotu, den závodu a my už tady vegetíme. Takže dneska se závodí, dneska se trénuje, dneska se jezdí. Včerejšek byl úplně skvělej, hrozně moc jsme si to užili. Nakonec jsme sjeli za celý den 2 páry gum. Takže super. Ano, jdu snídat. Pneumatiky jsme sjeli. Dobrý den, pane! Dobrý den, dobrý den! Jak jste se vyspal? Jsem zůru, zhruba stejně jako ty. No to prýma. Tak co ti tady funguje a nefunguje, Fiku? No Karel už přenastavil ten plyn, takže už mám 100% plynu. Já jsem včera jezdil na 60. Tak to si jezdil velice dobře, a ty jsi jezdil na 60. Ekonomicky. Super. A to servo, na to jebat nefunguje. Prostě. No. Jedu bez posilovače, takže večer budu mít tyjo... Obrovský bicepsy. Takhle to bude vypadat na vyhlašování. Na vyhlášení nikam nebudu. Tady večer budu chodit jako největší korba. Podívejte se, tohle to auto je úplně nádherně postavený. Vy jste jezdil nejdřív v okruhy? Dali jsme větráče. Jo, hele, počkej. Ten máme podobný taky? To je Martina totiž, šuláka. Je Martina? Jo, dobře. Jo, a přišel jsem na to, že to dělá strašný bordel, podívej se. Co dělá bordel? Ten větráček? Kuma. Kámo, jako tohle se ti přijde bordel. Kuma, já vím, no tak ty tady z toho auta se dá jíst, ty vole. Nedá, už je to špinavý. To nádherný, ty vole. No
No tak já se jdu podívat, Martin, nebo ty, Filipe, jak ti to půjde, no? No a teď to netoč ještě, jo. Tak příští až. Třeba třetí. Dobře. Ať se mi všichni nesmějou. Nebudou, hele, jako jezdíš parádně, akorát to servo, no, to je škoda prostě, no. Bohužel. Ale chytáme, dobře. To je jasný, bude to dobrý, hele, to auto je fakt nádherný, já jsem to nikdy neviděl takhle, ty vole. A má víc koní, cože? Ty máš jako ten, jo, lounge. Já si můžu tady přepínat. Ty vole, to je kravina. No tak jo. Výhoda elektrický klapky a plynu. To je pravda, no. No to jo. Jdeme na to, Víro. Tak jo, hodně štěstí. Mati, pošlu fotku ze včerejš. Dobře. Zatím. Nádherný auto prostě, no. Zapomněli, ta zpráva už začala, mám, že dostanu hnedka výser. No, super ježdění, paráda, vůbec nevím, jestli jsme něco točili dneska. Hromady drift taxi, všem vám moc krát děkuju, bylo to super, na hlavě mám ty vole něco hroznýho, ale byla to paráda. Dnešní ježdění bylo super, máme před sebou poslední jeden trénink a pak už se jede ostrý závod. Rozhodli jsme se, že na poslední trénink tam dáme teda semislíky, že obětujeme dva páry, tak je obětujeme a uvidíme, jak to celý dopadne. Takže držte palce. Velký přijel ze sudu. A má ten, co je na sudu, tak ten nesmíte sklonit. Ostatní všechny, že fakt to jo, ale neměli byste sudu.
protože Figux jde bez serva, ty kráso. To je super. Auto jste viděli hodně často a má tady Míra Dušek nějaké fanoušky? Miroslav Dušek! Míra Dušek po dlouhé době a vyrazil na Gymkhanu, tak teď se to úplně nezadařilo. Hodně podhuštěné vzadu. Tak ahoj přátelé, chtěl bych vám tady dát shrnutí našeho víkendu v Panenském Týnci, jak se to vůbec stalo, že jsme tam byli a tak, takže předem bych chtěl moc poděkovat klukům ode mě z týmu, klukům, přítelkyním a všem, protože vlastně jenom díky nim jsem se nechal vyhecovat a vyrazili jsme prostě na takovýhle závod. Protože, jak všichni víte, já jsem nikam jet nechtěl a kdyby fakt nebylo jich, tak ani nejedem. Kluci se rozhodli, že pořídějí nový stan, protože, jak říkám, jednáme s nějakým větším partnerem, který by nám mohl dát možná i nějaký peníze vlastně na závodění, takže by chtěli, aby to reprezentovali, takže objednali vlajky a objednali nový stan. Za což jim úplně moc krát děkuju a bylo to prostě super a vlastně i díky tomuhle tomu a díky tomu, že si pamatuju, kolik lidí bylo vždycky na Car Wars a tak jsem chtěl prostě teda, že pojedem. Bohužel teda s náma nemohla jet přítulka s malým, to se bohužel nedá nic, nebo snoubenka, to se bohužel nedá nic dělat, ale
prostě ty závody byly pozdě večer a Kolí chodí prostě pravidelně spát, takže asi škoda mu rozbourávat nějaký režim. No, ale shrnutí závodu. Ještě jednou obrovský shoutout všem z mýho týmu, protože myslím si, že tyhle ty lidi, co se jako kolem mě motají, to prostě jako není úplně normální. Bylo to fakt super a ještě jednou fakt děkuju, protože prostě David se stará prostě o servis, David prostě mi pomáhá s tlakama, se vším, přezouvá prostě kola, Pája tam spoteroval prostě, jo, a kluci fakt fungují úplně exkluzivně, prostě ještě něco potřeba, prostě pomůžou se vším hnedka, prostě jsou všichni rychlí. Díky moc i Kájovi, všem prostě, bylo to fakt super a hrozně moc jsme si to užili prostě. Já jsem chtěl tam jet i víceméně kvůli té party, protože jsem víceméně někde rok nebyl, tak jsem si to chtěl užít i takhle, tak to bylo taky takový jako zábavný prostě s těma lidma, s panem Fikuxem. Ahoj Fiku, vím, že se na to budeš dívat. kterýho jsem sledoval už, já nevím, toho v 16, kdy on si koupil prostě M3 a drážil jí na autodromu na Vysokém Mýtě a v Brně a takhle a říkám, ty kráso, ty jo, to je frajer prostě, jo, takže to jsem byl taky hrozně rád, že jsme si takhle pokecali a bylo to super. No, ale hodnocení závodu, my jsme tam jeli, samozřejmě jsme neměli žádný očekávání, měli jsme obutý dva páry semisliků, ale ty dva páry byly tak, že oba dva ty semáče byly na jedno kolo. To znamená, že my jsme měli čas na to maximálně to zahřát, udělat si tam nějaký kolečko a pak vlastně zkusit tu ostrou jízdu. Měli jsme Zeknovi 2.45, na který já jsem absolvoval první kolo, ale nebyl tam prostor, a teď se vám zavřou vrata, ale nebyl tam prostor na nějaký vlastně úpravy tlaku. To znamená, že my jsme do toho skočili s tím, že budeme mít tady Zeknovi, dáme na nich prostě jedno kolo a to jedno kolo my musíme odjet v takovém stylu, aby prostě jsme tam měli 0,5 tlak a to je všechno. Nic víc prostě. To znamená, že takováhle byla taktika a když nám povolí přezouvat, tak pojedeme. Měl jsem tam ještě právě jedny 2.65 dry od Fojtíka, Five Stary, a takže pojedeme ty. Jenže ty na tom byly ještě podstatně hůř, protože vlastně už když my jsme je obouvali, tak jsme si všimli, že mají prostě hranu jako prase a ta hrana byla už jako víceméně do drátu. A co si pamatuju, tak jsem na nich jezdil jako ještě nižší tlak vlastně minulý rok, kdy to auto fakt bylo jako raketa a teďka tak jsme na nich foukali ty Vogon 07 asi, radši v teplejch. A zkusili jsme prostě, jestli to vydrží nebo nevydrží. No, takže naštěstí to vydrželo, ale ta guma nebyla úplně tak ohřátá. Ale dobrý, takže ten takovýhle tlak my jsme měli, ale naštěstí nám to teda stačilo, bylo to úplně takovýhle kousínek. Protože vlastně jako s malým jetým, ty kráso, LSX, to když jelo, to byla totální raketa. To bylo, wow, to auto, jak funguje, jak to jede, ten motor, ten projev. To je masakr, jako to je přesně to, co já bych jako jednou chtěl v nějakém autě a čem bych prostě se jako chtěl vozit, no. Ale každopádně, tříca absolutně bez jakýhokoliv zaváhání, celý víkend, bez jediného problému, jo vlastně jo, kecám, odešlo nám čidlo na tlak oleje na motoru, ale buď to odešlo čidlo nebo budík, my tam máme jakou čínu, takže to je asi jako pravděpodobně tím, protože říkám, celou dobu pak už úplně v pořádku, nic to nedělalo, A to je všechno, takovýhle byl náš víkend, bylo to prostě super, bylo to skvělý, jsem hrozně moc rád, prostě, že jsem se nechal ukecat, ještě bych chtěl poděkovat Jacobovi, který vlastně absolvoval cestu, Jacob Muliše absolvoval cestu z Prahy, protože já jsem ve středu měl jít koupit dodávku a tu dodávku jsme nevzali, protože byla úplně strašná, takže Jacob se nabídl, že když se neseženeme dodávku, tak nás odveze na závody. Takže on nás odveze na závody za cenu paliva, takže ještě jednou klaním se a děkuju moc krát. Bylo to fakt super, nějak to všechno do sebe zapadlo a nakonec si z toho vezeme první místo.
dojmy jsou prostě skvělý, jsem rád, že jsem to nějakým způsobem nezapomněl. A že to auto prostě funguje tak, jak funguje. Jo, tam prostě to uvidíte, já jsem tam nastříhal do toho videa, respektive teďka budu stříhat ještě nějaký tandemový jízdy, protože my jsme celý víkend jezdili na sračkových gumách, celý víkend, a měli jsme vlastně ty dva pahary, které byly úplně v helu, tak jsme měli jenom připravené na ty tréninkové jízdy. Já jsem na těch 265 jsem tam zkoušel, vlastně ta gymkana, tak jsem si tam zkusil třeba jako dvě kolečka takhle, jako z té gymkany, jenom abych věděl, jestli napojím, tam byla taková delší rovinka, tak jenom jestli tu delší rovinku napojím dvojkou v omezovači. A hned jsem jako se na to vyprdnul, protože jsem věděl, že ty gumy nemám, tak se všichni najednou divili, protože to byla vlastně úplně poslední tréninková jízda, tak za mnou všichni chodili, jako jestli se mi něco nestalo s autem, a to já říkám, ne kluci, já jenom prostě vůbec nemám gumy a už nemáme ani benzín a to, takže jsem byl rád, že jako to... Říkám, hrozně moc bych chtěl poděkovat i lidem na tom Car Wars, protože přišlo spousty, ale spousty lidí na Drift Taxi. A to byla taky obrovská, obrovská podpora, takže mě tenhle ten závod stál úplně jako minimum peněz, za což taky prostě obrovsky děkuju, protože bylo to super. Dokonce tam přišel jeden klučina, který tam po 15 minut, my jsme měli trénink hodinu, on přišel po 15 minut, já už jsem nechtěl jít jezdit, protože už jsem neměl benzín, já jsem gumy. A on přišel a říká, no hele, já se tady rozhoduju 15 minut, jestli za tebou mám přijít nebo ne, a já říkám, ty krás, no tak jo, no tak jedem, pojď. Takže i za tohle to moc krát děkuju a bylo to fakt super, fakt super. Celý CD se dopadlo dobře a tohle to byl náš asi první a poslední závod vlastně v té gymkaně. My nic dalšího neplánujeme. Teďka vlastně 36. tak je ta akce pro toho budoucího sponzora. Když tohle to dopadne, tak už teďka vypsali termín v Českém Těšíně, kde bychom hrozně moc rádi byli a hrozně moc rádi jsme se svezli. Je tam vybraných 25 jezdců, registrace startuje příští týden. Když budeme mít štěstí, 100% pojedeme, jo, hrozně moc rád bych jel, jsou tam nějaký prize money dokonce takhle, ale to je úplně jedno, tam jde o to, že prostě se jede závod v českém městě, prostě nevím, kde to tam bude, jestli to bude v nějakém bližším centru nebo někde, to je to úplně jedno, ale je to závod ve městě a všichni víme, jak oni umí udělat tu show, prostě tam kluci z té Asie, což je prostě úplně dokonalý, takže na tohle se hrozně těším, teďka koukám, že se mi úplně vybíjí kamera, takže doufám, že to dopovídám rychle. Takže co tam máme dál? Ještě myslím, že tam máme jeden Libros, Drift Open, ten Key Trust, tak to jsem bohužel nestihl registraci, takže to bohužel nejedeme. A ty vogo, a je tam jedna prostě plzeňská baba, tam prostě to my milujeme, takže tam my určitě pojedeme taky. A to je všechno bohužel a to je všechno. Takže auto zůstává doma. Věřte nebo nevěřte, já kdybych nemusel nebo nechtěl nebo to... Nebo nemusel, jako tam jde o to, že prostě to stojí prostě dost peněz. Ač tenhle závod byl super, tak jinak to stojí jako spousty peněz a ty peníze já potřebuji investovat teďka jinde. To znamená, že jsem si to chtěl odepřít a tak. Kdybych nemusel, tak z toho auta nikdy nevylezu a budu jenom jezdit. Když budu mít neomezeně gum a všeho a auto pojede, tak mě z toho nikdy nikdo nevyndáte. Prostě je to tak super, já to tak hrozně miluju, že prostě je to úplně špatně. No, takže tohle je zase ti tady koukám, 10 minut už to má, takže si to přejiště tak přeskočte. Já vám všem děkuju, bylo to super, děkuju za tenhle ten víkend, děkuju za ty lidi kolem sebe, děkuju za moji ženu, děkuju za syna, děkuju za tohle auto a mějte se fajn a vidíme se, nevím kde, když to bude dobře, tak toho 30. a když ne, tak až někdy potom. Díky moc, mějte se krásně, ahoj.